Dobrý den, vítáme vás u nákladového nádraží Paříž Východ. Dnes je 3. září 1996, 9 hodin 20 minut, 18 stupňů. Návštěvníky nádraží prosíme, aby při návštěvě dbali pokynů obsluhy a nevstupovali do prostor pro personál. Děkujeme za pozornost a přejeme příjemný den. Co je zase tohle? Nákladní nádraží pro vzducholodě. Tady muselo dojít nějaký obrovský chybě. Ale říkali přece 1996. Musím zjistit, co zatím vězí, to není samo sebou. Hej, vy tam. Já? No ano, s vámi mluvím. Ten stroj je váš. Stroj? Jaký stroj? A vůbec, co na mě křičíte, čověče? Člověk přijede po letech do rodné vlasti a ne takové uvítání, to si nemusím nechat líbit. Omlouvám se, pane zapříklý tón, ale opatrnost je na místě. 12 let války naučí člověka opatrnosti. Války? Musíte mě omluvit, ale že jsem 20 let tichomoří a ještě pořád mám problém se tady orientovat. A mezi námi, kdyby mi neumřela teta, tak bych sem v životě nevkročil. To vám rád věřím. Moje rodina také žije na venkově. Manželka se totiž strašně bojí amerických náletů. Víte, tak mě napadá, že jsem vás už dlouho zdržel. Jestli chcete, já bych tu počkal a pohlídal ten ďábelský stroj. Oceňuji vaši odvahu, ale to nemohu připustit. Nemůže se jednat o rafinovaný pekelný stroj a pak je nutné postupovat s největší opatrností. Zavolám naši pyrotechnickou jednotku, aby se na to podívali. Tak to je teda malé. Co jste říkal? Nic, já jen, že musí být opatrný, aby nenastal nějaký malér. Oni už se o to postarají. Tak hodně štěstí. Dobrý den, mohl bych tu zatím s vámi počkat? Dědické řízení začne až odpoledne a já teď stejně nemám co dělat. No, proč ne? Bude to dokonce velmi vítané. Lidé se s námi totiž moc nebaví. Jak to? Připadáte mi jako vzdělaný a inteligentní člověk. Bojovníci tovaryšstva Ježíšova nejsou oblíbeni. Chráníme čistotu víry před kacířskými názory, především před poraženectvím. Jen naše pevná a neochvějná víra nám doposud umožnila vítězit nad anglickými vojsky. Takže jestli tomu dobře rozumím, Francie je s Anglií ve válečném stavu. Správně, a angličtí diversanti se před níž nezastaví. Proto jsem byl tak nepříjemný. No, to plně chápu, nemusíte se omlouvat, zatím nashledanou. Pankráci, to není samo sebou, to musí mít nějakou příčinu, že se budoucnost takhle změnila. Radši ne, tenkně si ozbrojen, nerad bych skončil zase někde v pravěku. Vzducholoď se nad městem hned tak nevidí. Tu sochu už jsem někde viděl, ale kde? Promiňte, že se ptám, ale ta socha představuje koho? Mám pocit, že už jsem ho někdy viděl, ale ta moje hlava, chápejte, nerad bych se dopustil nějaké společenské netaktnosti. Plně vás chápu, ale toho pána nemůžete znát. Císař Gilbert, vrchní velitel francouzské armády, který zemřel před 150 lety. To byl skutečný hrdina. Potlačil Napoleonovu rebelii, uzavřel mír s Německem a vylodil se v Anglii. Jak zemřel? Zavraždil ho anglický fanatik. Smutný skon pro tak velkého muže. Tomu říkám opravdu smůla. To si opravdu nezasloužil.
Mimochodem, ty vaši pyrotechnici nějak nejedou. To víte, mají toho hodně, může to trvat i několik hodin. Ale na to bych moc nespoléhal. Chce to rychle se zbavit seniora Havrana a rychle zpátky do roku 1791. Ne nadarmo se říká, že začínat se má na začátku. Tak to je ten lump Gilbert. Z obyčejného vyděrače státníkem. Tomu se říká kariéra. Chtěl bych se ještě zeptat. Neruš mě, prosím, synu. Právě se věnuji ranní modlitbě. Tak tomu říkám prostor. Odsaď bude nádherná vylíka na celou Paříž. Ta vzducholoď je obrovská. Doufám, že tu taky zažili Hindenburg a plní je heliem. Nerad bych odletěl na Mars. Dobrý den. Tady je ale nádherný výhled. Něco takového se hned tak nevidí. Myslíte? Tak jestli vás ohromuje tohle, zajeďte si na centrální nádraží. To teprve uvidíte věci. Vážně? To si nedovedu představit. Jen pro vaši informaci. Centrál je 4x takovej. Skutečně? To je neuvěřitelný. Tam se musí nadřít spousta lidí. Ale vůbec ne. Všechno je plně automatický. Používáme nejmodernější parní stroje. No schválně, kolik lidí, myslíte, pracuje tady? Tak 50. Prohádal byste. Střídáme se tady 3 po 8 hodinách. Každý má svýho náhradníka a externě se tu objevuje údržbář a uklízečka. Vážně? To ale musíte mít ohromnou zodpovědnost. No tu bych měla, to je pravda, ale to je tak všechno. Stroje udělají všecko za mě. Můžu se ještě na něco zeptat? Teprve nedávno jsem přijel z ciziny a všechno je pro mě úplně nový. Jistě, klidně se ptejte. Víte, kdysi jsem už v Paříži byl a zdá se mi, že se hodně změnila. No to je možný. Od té doby, co váčíme z Anglií, se spousta továren přestěhovala pod zem. Versailles leží stranou, ale obrazy z Louvru se museli úplně přestěhovat do Vichy. Ty barbarský Angličani totiž bombardujou úplně všechno. Viděl jsem, že jste přesunuli i Eiffelovku. Prosím, cože jsme přesunuli? Promiňte, hodně jsem cestoval. To jsem si asi splet s nějakým jiným městem. A to nejspíš. Promiňte, ale musím se věnovat svý práci. Čidlo hlásí nějaký problém. Chtěl jsem se zeptat, vy jste rodilá francouzská? No jo, dokonce rodilá Pařížanka. Aha, víte, já jsem taky původem z Paříže. Babička mi říkala, že máme v rodině nějakého Gilberta. Neříká vám to něco? Ale jistě, císař Gilbert, hrdina první války s Angličanama. A vždyť to je největší hrdina za posledních 500 let. Vy jste spadla z měsíce. Opravdu? Takovýho člověka máme v rodině? No to je skvělý. A nevíte o něm ještě něco? No pokud vím, vystudoval vojenskou akademii a během francouzské revoluce se stal generálem. No pak už jenom vím, že někoho porazil. Myslím, že se jmenoval Amplion. Snad Napoleon, ne? Nebo ten, helejte, já nevím. Ve škole jsem v dějepisu nikdy nebyla moc dobrá. To je v pořádku. Já jsem byl z historií taky na štíru. No, já se půjdu ještě pokochat tím krásným výhledem, zatím naschle. Pankráci, tady něco smrdí. Ten Gilbert, to je přeci ten lump vyděračská. Jak mohl porazit Napoleona, to je mi záhada. Ale, teď je to jasný. To já jsem ho zbavil
jeho největšího protivníka tím, že jsem podepsal udání proti poručíku Hobsovi. A tím jsem změnil historii. Takže mě nezbývá nic jiného, než se vrátit a všechno napravit. Dalekohled. Zřejmě s ním sledují vzducholodě, než se přiblíží. Zevěný sudy. Ale tohle vypadá jako šroubová. Tak, a je můj. Zevěný sudy. A hele, je tady ještě nějaký zrcátko. Beru ho. Vydal jsem čočku z dalekohledu. Hej, pane! No jasně, vy! Běžte od toho jeřábu, tam nemáte co dělat. Chtěl jsem jenom... No mě nezajímá, co jste chtěl. Jen vám říkám, že u ovládání jeřábu nemáte co dělat. Dobrý den. Nerušte mě, prosím vás. Přišla zásilka z Berlína. Já na vás nemám čas. Tak to zkusíme přepnout. Třeba tady to tlačítko. Alan, uvidíme, co to s ní udělá. Vida, funguje to. Vzduch je čistý. Nechám to už být. Tak přímo pod jeřábem je náš inkvizitor. Tady by se mohla stát pošklivá nehoda. Nechám ho už takhle. Balík zavěšený na celkem chatrným laně. Vyrobil jsem minizbraň dar přítele Lasera. Ano, je konopné a hořlavé. Tak to se mi opravdu povedlo. Rychle pryč. Doufám, že ho to nezabilo. Rád bych vyrobil další časový paradox.